Arisha mává! Jedou traktory, mávej Ríšo, mávej! Máváme! No, hele, mávej, mávej! Mávej, mávej! Další, mávej! Mávej, Ríši, mávej! Mávej, mávej, další! Mávej, mávej! Další, hele, další, mávej! Hele, ty ten je velikej, ty jo! Vy, ten je velikej, no! Tak, hele, a tady jede pán! Pán jede, vy! Tak! Ještě?